Já vím, na mém kanále Miglan 12 gmail.com. Určitě znáte už moji adresu, když ne, tak si zapamatujte, budu rád. Žijete nějakého lajka pro obyčejného dětka, který se snaží trochu pobavit laicky a laickou obec, jak bych řekl. Samozřejmě, že vám děkuju za slednutí, za těch pár a jsem rád za každého lajka, za každého nového odběratele. Není toho moc, obyčejného člověka moc lidi nepodporujou. Vidíte, že třeba ty alternativy, to už vzpomínám kolikrát, mají svoje sponzory, mají techniku, vidíte, to poznáte, mají mikrofony, kamery, ale ty mladí to umí ještě líp, umí oblbovat, skřepčit, pak mají i třeba 100 000 shlednutí. Já můžu být rád za těch pár, co tady jsou. A bych se chtěl tak pobavit zase o dnešní době, o historii, ale můžete si podívat do dokumentu o historii, že jak třeba před první světovou válkou, tak druhou světovou válkou upozorňovali vyhlasní vědci, lidé, kteří byli jak se říká, první a ty neuznávanější upřednostňovali. Můžeme třeba vzpomenout Chaplina nebo Einsteina, naše herce. Pak museli utéct, když našli prostě tu záchranu třeba v Americe v té době. I když ta Amerika to všechno působí, ale především to jsou sionistický Židi, lidé. Dneska vidíme, co se provádí, jednak u nás se zvyšují ceny absolutně nekřesťansky. Jo, lidi se nebrání ničemu. Jak už jsem kolikrát vzpomínal, ty bohatí se jdou opalovat k moři na pláži a vůbec je nezajímá, co se tu děje, že nějaká vlast je nezajímá. Peníze dělají z člověka absolutně, já to řeknu, slušně hovado. Prostě. To není závist, ale to je prostě... Já mám, tak mě nic nezajímá. Jestli tady má být fašismus, nemá být fašismus. Oni si z toho dělají legraci, nevěřej tomu. Mě vadí to, co jsem se doslech, jak jsem připomínal minule, na Burešovým programu. Měl bych to zveřejnit, protože to byl velice důležitý program, pořád s tím učitelem o tom poněmčení národa českého už od roku 2006. Dneska jsem naspíval takovou trochu jednoduchou písničku, ale měli byste si to nějak probrat, o čem zpívám, protože lidi se to neuvědomují, o čem to je. Já už teď poslední dobou říkám, že Rusko si může vyhrát tu svoji válku, vyhraje si, může si to vyhrát. Ale my, nás, hlavně tady Čechy, začínáte od západní Čech, tak jako když si za Sudety, ta Herlajna, prostě to jede, prý se tady poněmčuje, o tom jsem nikdy neslyšel, ale prý už je to od roku 2006. To znamená, že už tady tu dohodu podepsali třeba Babiš. Jo.
a i jiní politici. Jo. A to je právě ten krok po 89. Jo. My jsme si, to byla pro nás hrůza, si vzpomenout na, my si říkali komunistická totalita, tohleto. Ale lidi prostě dneska zaslepení se dostají třeba k penězům a asi neuvědomují, že jim to všechno vemou. Třeba. To se určitě doslechli, že politici nebo chtějí udělat takový zákony. To už dneska to tak běží, že se chtějí dozvědět, kolik máte na kontě a za co utrácíte. A banky jsou prostě infiltrovány určitě Fedem a Sorosovcem a tady těma. Jestli jíte maso nebo topíte uhlím a takovým věci, to je prostě, jsou ovlivněny ty banky, hlavně to je Fed. Já třeba bych taky chtěl fandit Rusku, ale v Rusku taky ovládá ruskou moskevskou banku Fed. Takže nemůžeme přesně vědět, kdo v tom globalismu zjede. Čína určitě, jo, ta hraje určitě svoji roli a můžeme si říct, co chceme. To, co se na nás chrlí, je skoro podle Mao Tse-tunga. Ale máme tady jiný příklady, jako ze Sudet, Helajna, co tady vychoval a nastoral. Hitlerjugend. A mám z toho docela obavy, protože můžu se představit, že většina lidí se nechá ovlivnit a potom mají strach. A jich pár lidí, kteří začnou otravovat ty druhý, tak jak to bylo za Hitlerově. Můžete si najít, jsou i filmy naše, jak se říká, za komunismus nebyl, ale za socialismu. Byly filmy, kdy kluk zastřelil mámu, protože byla Češka. Jo, a jsou takový víc případů. Byl i natočený pěkný film Dejdarem, i když on, ty herci jako on taky se přidal k těm hajlovačům. Já jim budu říkat hajlovači. Možná, že to trošku o něčem jiném, ale připomíná to fašismus. Evropská unie vůbec i ty lidi všechno, to jsou pohrobci fašismu, že jo. Je tam ale taková verbež dohromady, co jsou tam z rodin bývalých komunistů, samozřejmě těch nejhorších, jako Jourová, Charanzová. To jsou Češi a pocházejí z hnutí ANO. A v té politice neuznávám to hnutí. To je jako hnutí buzerantů a LGBT a tohle a toho. Prostě to neuznávám. Buď jestli má být nějaká politika, tak mají být strany, že jo. Ne nějaký hnutí nebo nějaký sekty. Hnutí je něco, já to přirovnávám k sektě. To, co dnes máme na Hradě, a tohle to je taky sekta. Bohužel, a lidi se nebránějí. V Praze si nechali nastolit Piráty, to nejhorší, co vůbec mohlo existovat. Připomeňte si kliniku, jak tam obchcávali budovu. Co tam všechno dělali, lidi na to zapomínají a ještě se k tomu vždycky si najdou ti, co k tomu tleskají. Jen si vemte jenom za války, za Wehrmachtu, za německé armády, kolik jich tam sloužilo psychopatů. Využívali psychopaty k tomu mučení, učení dětí, jako byl Mengele, doktor,
Nejznámější tady se snad dožil i stáří. A já by se i... Mě to nepřipomíná jako VAO podle jeho výmyslu, doktriny, že se to podobá tomu. Lidi se nebrání, nikdy se nebránili. Já bych připomněl jednu věc, že tady u nás a v Evropě jediné povstání proti tady tomu hnusu, proti ty oligarchii a mafianismu, a tak to byly jediné Žižka a Husitě. To nikde ve světě nebylo. Ani Alenka z Arku tam mu vyhrožovala, že přijde sem a že to. Nevěřím, že by porazilo i Husity, ale v té době ovládalo hlavně náboženství. Samozřejmě, že to přišlo z Říma a různého náboženství. Bylo spoustu papežů, kteří se mohli zežrat o moc. A dneska ale to je něco podobného. Ta se opakuje, ta historie. A určitě na tom, že lidi se nebrání, až se najdou ti, co jim ještě tleskají. To jsou lidi, kteří, když si vzpomenete na době covidu, kteří měli první roušky, první se nechali vakcinovat a říkali, vládo, že nás máte rádi, to už jsem vzpomínal, že nás máte rádi, že můžeme to a to, seďte doma, vy hajzlové, a ještě jim chtěli dát prostě ty karty to očkování a tohleto, čak to víme, jak to bylo. A prostě ten nový světový řád pořád pokračuje. Tak říkám, že my můžeme fandit Rusku, že jim jde o jejich svobodu, o jejich území, o jejich bohatství, aby jim to tam nerozkradli. Oni to můžou vyhrát, ale tady se nastoluje fašismus, ani si to lidi neuvědomují. A to, co se provádí vůči Čechům, tak mi to připadá jako ta Heidrichiada. To si musíte podívat na ty historie. Dneska, jak se říká o mladých, že mladí nic neví tohleto, ale já myslím, že to nejsou všichni mladí. To nevěřím tomu. Taky by chtěli rodiny a svoje byty. A... No, najde se pár těch ovlivněných, vymazaných, jako kluci, kteří nosí cukně a LGBT. A... Najdou se pár bláznů, to jsou psychopati, to víme, že to jsou nemocní lidi. Ale nejsou nemocní z toho důvodu, že by to, jak se říká, spadlo z nebe. Oni jsou indoktrinováni, jo, a takový ty, jak se říká, psychicky slabí, se k tomu dají a oni potom někde mají tu svoji oslavu, někdo je vyzdvihuje a oni jsou v tom včasní, že jo. Tak jako v tom LGBT to přichází do škol a lidi nadávají, ale nepostanou proti tomu. Rodičově proti tomu nepostanou, co jim tam předkládají satanisti ve škole. Jo? A ještě se najdou rodiny, které to podporují. Chtěli by třeba i přeoperovat děti. Vy jste jenom viděli ve světě, v Americe, třeba v Kanadě, všude, to přeoperovali, pak páchají sebevraždy. A i sami vraždějí, to jsou prostě lidi tady toho nemocného, já bych řekl, schizofrenie, a je toho spoustu. A ty vakcíny k tomu napomáhají, ty ničí celý zdraví lidí, genetiku a všechno možné a ty lidi se prostě mění v roboty, vraždí se a myslí úplně jinak, jak zdravý člověk. Jo.
potraviny, co všechno je v potravinách, to kdybychom věděli. Já jsem kolika kdyby někdo se snažil zmapovat, co jsme tu snědli po 89. A my říkám po 93. To ještě do té doby byly ty zbytky dobrý potravin. To by jsme se divili, to by nám stávaly vlasy na hlavě, no my už toho moc asi moc nepostaví, ale možná tak pindě někdy o Vánocích. Ale furt je to hezčí mluvit i o sexu, o sprosťárně, nebo to než zažít válku, než zažít to. Já nemyslíte si, že válka je jenom, že se střílí. To je mučení. Za druhý se to byly ty koncentráky. A nemyslíte si, že tam byli jenom Židé. To byli i nevinní lidé, obyčejní lidé, co třeba soused napráskal souseda a byl tam, že měl navíc slepici nebo prase, nebo se nenáviděli, prostě ho prásknul, řekl on tam a sami Němci říkali, že tady bylo tolik udovačů, že nevěděli, jak to mají vůbec všechno stihnout. Lidi Češi i Slováci, dejme se dohromady. Lidé jsme svýho vůdce, protože jinak jsme prdeli, vám řeknu. Když se nebudeme bránit, nás rozmáznou jako brouka. Budou tady Němci, tady už jsou děti, ještě chtějí vyznamenat toho Pešelta, přežranýho, neskutečného, hnusného Němce. Tady těm, jak bych řík, Němců se nesmí nikdy věřit, ale obyčejní Němci jsou taky jako my, to jsou normálně dobrý lidi. A jestli se nechají zlákat do toho fašismu, můžeme říkat fašismu, když tam pomalu vyhlášují kalifát. To vám do hlavy nejde, že jo? Kalifát, LGBT, homosexualita, tady to. Jak vám to jde dohromady? Co blbnou lidem hlavy? A já bych řekl ještě tohleto, že muslimové sami by to nedělali. Že ty muslimský bohatý země taky potřebují obchodovat. Takže nepotřebují, aby Evropa a jiné státy klesly úplně na dno. S kým budou obchodovat? Kdo bude jim, komu budou prodávat ropu nebo nerostné bohatství? Komu to bude, když tady to padne třeba někam do pralesa, jak bych řekl? Komu to budou prodávat? To samé Rusko. Rusko také nepotřebuje zničit Evropu a jiný svět. Potřebuje obchodovat s nimi nerostnými a bohatství. Jo? To jsem prostě, ani Američané samozřejmě vidíte, jak to tam dneska vypadá. Najděte si tam pořady v Americe, tam jsou lidi zfetovaní, jo? Ale i Francie, Anglie a Německo. A jsem to chtěl zavést samozřejmě taky. No, jestli se Rusko udrží, to je čertví. Mě u Ruska vadí, že jim tam taky rozhoduje FED. Ne, Fed, co všechno dělá Fed? Ovládá banky a banky vám dneska chtějí nařizovat, jestli máte jíst maso nebo topit uhlí, že tomto jejich práce není a je víte, že to je tím liberalismem prostě nakažený. Oni si tam nasadí svoje lidi a oni jim poslouchat budou. A říkám, jediný odpor, co tady kdy v Evropě byl proti tady tím globalistům, to byl právě Žižka a Husité. A nemyslete si, že Husité byli jenom Češi, to byly jiný národy v tom byly spojeny. Ty armádě a Žižkou. To byly Holanděné, Poláce, tam Němci tam byli taky, jo, Finové. To nebyli jenom Češi. Ale všichni si bojovat, že tam byli žoldnéři jako dneska. Já nemám rád žoldnéře, že ty vraždí za peníze. To je vrah za peníze. Vrah jako vrah. Jestli za peníze, tak vraždí. To, co se děje na Ukrajině, je prostě hrůza, ale
Já myslím, že ty, co něco ví o Rusku a ruské armádě, že kdyby chtěli, tak už to dávno tam vyplení celou Ukrajinu. A takovou válku, rakety, víte, vzpomeňte si, jakou válku prováděla Amerika, kobercové nálety, napalm a všechno, to se tam prostě neje. Ten, kdyby Rusko chtělo, tak už je dávno Ukrajina v popelech a je to nějaký zvláštní záměr. Cílí se tam fakt rakety drahé za miliony, miliardy. Ty oligarchové bohatnou, ženský jachty a tohleto, i ty ostatní. A ty obyčejní lidi chudnou a co se člověk doslýchá, že nabírají do ty armády, chytají lidi, to je jedno, jestli má AIDS nebo rakovinu, nebo nemá ruce. Ale vidíme u nás, no, jak si žijou, no, to je těžké. Dostanou modré karty, mají zadarmo léčení, lázně. To je všechno dosazené tady tou vládou, to je všechno záměr. Ale Babišovi nevěřím. Hledejme někoho nového, prostě musíme se z toho dostat. Já bych chtěl vědět, jestli to je pravda s tím poněmčením. To by se na to měl někdo ozvat. Nějaký názor, jo, co jsem se doslech, to mě jako vadí. A to jsem měl myšlenka už dlouhou dobu, že tady to může nastat a nakonec i ten Hitlerův tady napadání Čechů a naopak. Dívky, mějte se dobře a přijďte se podívat na můj kanál, nezapomeňte na mě, přijďte mě podpořit, jako ty bohatý, co mají všechno, režiséry a kamery a mikrofony za 100 000. Přijďte podpořit, musíme se podpořit obyčejní lidi, tak jak to začalo za Husitu. Chvála Husitu, chvála Žižkovi. Mějte se hezky.